V dnešním videjku se podíváme na turnaj o 100 000 dolarů, tedy víc než 2 200 000 korun. No a vy si asi říkáte, sakra, proč se budeme dívat ve videjku na nějaký turnaj o 100 000 dolarů. Však takových turnajů je ve Fortniteu spousta, to máte pravdu, ale tady ten turnaj byl něčím speciální, vzniklo kolem něj spoustu kontroverzí, spoustu rozdílných názorů. No a tady na ten turnaj byli pozvaný OG content creatory, no a bylo tam pozvaných taky spoustu jmen, který právě jsou ikonický pro OG mapu. Byl tam například pozvaný CypherPK, který má dokonce i svůj skin ve Fortniteu, nebo třeba Nikich, který dělá vždycky takový ty challenge, že zabije 100 lidí pomocí Thorovo kladiva. No a nebo tam byl třeba taky vítěz World Cupu Bugha, nebo třeba Klix, jeden z nejsledovanějších Fortnite youtuberů teďko na Twitchi. No a proč tady ten turnaj byl tak kontroverzní a proč se o něm tolik mluví, možná jste viděli i nějaký klipy na TikToku, tak na to se podíváme v Muscle-kovo videu. Today another iconic Fortnite. Muscle tady mluví o tom, že další ikonický Fortnite moment byl vytvořený. Got a whole bunch of OG creators as well as some of the most well-known. A tady je ten klip, jak Buga vyhrál World Cup. All battling it out in a zero build on the OG. A byly to teda zero build duo, jo? Zero build duo turnaj, 50 duo týmu pozvaný. Now because we were told this tournament was supposed to be a bit. No a bylo vlastně řečeno těm creatorům, že tady ten turnaj má být zábava, takže Muscle si tam vzal Chapadoodla. Chapadoodle je vlastně ten týpek, díky kterému vzniknul hrobeček na kraji mapy a vzniknul ten legendární klip, jak spadnul týpek, kterýho se snažil zachránit dolů do voidu, a pokud nevíte, když spadnete na kraji mapy na OG sezóně, tak vás to zabije, takže tam právě na tu památku vzniknul tady ten hrobeček, takže Muscle hrál právě s Chapadoodlem. Wanted to come and team up. So during the tournament, no a tady to je přesně ten hrobeček. We landed by the grave, we cried, we hugged. It was a beautiful moment, and then we rifted out for some fun games. But we pretty quickly found out that a lot of the pros who were invited, they invited another. No jasný, takže prostě Muscle, Chapadoodle a ostatní si z toho dělali srandu, chtěli si to užít, jenomže oni pozvali třeba i celý profesionální dua, jako třeba Bughu a Agerse, který dokonce byli teď i na posledních FNCS v Kodani. To play with them. Literally, we were going up against duo teams of world champions in takže hráli prostě proti duo týmům world champions, což jsou vítězové World Cupu a další. Now technically that was within the rules and absolutely no hate on the people that did. Ale bylo to jakože v pravidlech, že tam mohli být, takže nechceš nějaký dávat hate na ně. Nothing shows that more than how in game 4 this happened. Oh, you're getting shot at from freaking Blue Lake. No right. Jasný, dostal ve hře číslo 4 brutální spray na 300 metrů od Klixe. Right. I got shot from 200 total health to zero by a rifle at 280 meters before I could even get to cover. So in game 5, I issued Booger a challenge. I told him that me and... Co teda hře číslo 5? Tak vyzval Muscle k Bughu na challenge. Chapadoodle, we're gonna land next to them. And the Chapadoodle wanted to aby padlo vedle nich. Let's see the results of Booga, the world Fortnite champion, taking on Chapadoodle. Come on, you got it. A Chapadoodle proti němu na pickaxe. Yes, get him. He's got you. A Booga to trolu docela. So that was a pretty iconic moment, and huge shout outs to Booga for accepting the challenge. But for this next game, I had an idea. Us contact. No a v další hře ho napadla taková zajímavá myšlenka. Creators have been getting smashed for the entire tournament. So I posted in chat. A napsal do Discord chatu, všichni content creatoři, vemte si banána a budeme týmovat jako armáda proti těm profíkům. Možná společně dokážeme cracknout Bughu, a než vyhraje. A Courage píše bro Muscle. A pak se stalo tohle, hoši. Něco neskutečného. Já když jsem na tohle video a na ten TikTok koukal poprvé, tak jsem si dobře říkal, že to není reálný, aby se něco takového stalo, ale opravdu se to stalo a opravdu to bylo v turnaji o 100 000 dolarů. Oh my god, yes! Koukejte, kolik banánů tam padá.
Bananas together strong! Alright, everyone, meet up at the soccer field. Meet up at the soccer field. Všichni se sejdeme na hřišti. Ty krása, koukejte na to, chápete to? Normálně tohle se stalo v turnaji o 2 miliony korun. Jako já se vůbec nedivím, že vznikly různý takový jako hejty třeba na content creatory, že zničili tu hru. Zas na druhou stranu content creatory se snažili dělat content, je tady třeba Lachy, viděl jsem tady doktora Lupa, jo, je tady. A jsou tady typical gamer, prostě fakt všichni ty OG content creatory. No a společně teda se snažili vyhrát hru. Koukejte na to, to je prostě neuvěřitelný. Společně Riftem. Tilted Towers. A jdou společně do toho tedu. I have a banana fortress. This is in chaos. Banana fortress. We got high. Take the high ground. John! Jako je mi docela líto těch profíků, no. Koukejte, jak oni se snaží to tryhardit o ty prachy, že jo. A content creatory jim to docela zničili, ale zase na druhou stranu, když to mělo být o srandě, tak asi to chápu, no. He's dead. Don't get confused with me. Dovedete si představit, jaký to byl hype na tom streamu, když jo, všichni ty content creatory to streamovali, dokonce Fortnite v tady tu dobu byl nejsledovanější kategorie na celém Twitchi, i víc než prostě pokec, a nebo i víc než třeba výřívky a bazény, takže jako to musel být brutální hype. The enemy is. Úplně z toho cítím tu energii. Zajímavé mě, jak to dopadne, já jsem tu hru teda neviděl celou, až tady od Maselka ji vidím celou. Tady to jsou teda banáni, kteří se chtěli schovat, ale oni je odhalili. Oi, can we get bagpipes? Can we get bagpipes? They really G'd me up a bit. To je masakr. Oh, yes! I need this in my goddamn life! Představte si, že hrajete turnaj, máte třeba šanci vyhrát 100 000 a naběhne na vás 20 banánů, kámo, jako nedivím se těm prohráčům, že byli naštvaný. Vůbec se jim nedivím, ale pro nezaujatýho diváka, myslím si, že skvělý content, navíc taky tam byla další věc, že spousta content creatorů byli z různých částí světa a měli tam velký ping, jo, takže mělo to být hlavně o srandě, ale trošku ty prohráči to vzali vážně, ale tak zase kdo by nechtěl vyhrát nějaký velký prachy, jo, třeba 10 000 dolarů a víc. To myslím si, že i když třeba Klix má 10 000 subů, tak prostě každá koruna kor v dnešní době je mega důležitá. To vidíte i tady u Maselka, jak má 200 ping. Huge. Yeah, okay. That's a good plan. Guys, ask Chappadoodle. I'm a really good ATK driver. Oh no! We killed Chappadoodle. Everyone. No, a to je přesně Chappadoodle, jak ho zabili. Everyone, line up just outside here. Oh, ježiši! Wait, let's get them all together, get all the cards together. Run, we're getting... Jak tam jedou s těma banánama, no to si děláš srandu. Hej, mě tak zajímá, jak to dopadlo tady ta hra, kdo to teda vůbec vyhrál. A líbí se mi, jak se fakt ty content creatory jako spojili a šli prostě dělat content, že jo, to jsme content creatory. Já jsem viděl i nějaký klip, jak právě zabili Bughu, jak ta úplně křičeli, tak doufám, že to bude v tady tom videu. A už mají další oběť. They run Jesus like the cowardly dogs they are! Sorry to be the bearer of bad news, but on the mainstream, you got betrayers among the bananas. Good luck. Oh! On the tree! On the tree! In front! Pretty close. Existuje, že na stromě, to jo, to hrozně nebylo vidět v tom turnaji, ani který jsme hráli teď, když byl někdo na stromě. Run from the potassium bandits! Ještě každýho spamuje tím LMGčkem, to je strašný. Teď ti všichni společně riftnou na nějaký kopec, jo, a tady jsem právě viděl, jak zavoli Bughu.
Škoda, že tam není víc prostřihů, ještě třeba z ostatních content creatorů, jakoby jejich POV, to by bylo ještě lepší video. No tak ukáž. Jo, teď říkej, že jsou to teda fake banáni, ty co jsou nahoře. Yes, boys! Go, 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 go! Open fire! Tady to je ze Spectator modu, takhle to vypadalo. Oh. To je masakr. Teď bude ten okamžik, kdy zabili Bugu, podle mě. Look how they're hiding. They gotta be fucking terrified. Všichni se schovávají, no nedivím se. They're rifting. My boys, careful on AR. Careful on AR, Peelies. Careful on ammo. Watch your ammo. Ja, jak je koučuje, ne? Koukejte se, kolik máte nábojů. Ty krásu, to je masakr. Huge. Oh my god, bro. Another sweat down. No a tady podle mě zrovna bu buga v tady tom bugru. Kvízi teďko dostal od Bonsai Bros. RPG that bunker! Rift on it, boys! Rift on it! Oni jim jdou riftem na ten jejich bunker. Kálo, tak to je strašný. Tamadova je savage, vidíte? Epic. A bug hadal. Teď Nikech do crew bugu. Bugger is dead! Největší radost mají z toho, že zabili bugu prostě. Got him! Got him, první kill. Behind the rock, next to the airdrop. Jako já se vlastně na jednu stranu nedivím ani jedné straně, no. Že content creatři byli naštvaný, že to pro hráči tryhardili, ale zase pro hráči chtěli vyhrát prachy. Nedivím se... Nice, he's down! Nedivím se ani jedné straně. We did it! Jsem zvědavý, kdo to teda vyhrál. Jestli umřeli na zónu. Podle mě, když budu dělat příště takový turnaj, tak by to prostě mělo udělat tak, že bude jeden content creator a jeden prohráč. Že bude prostě třeba Bugha s jedním bude Mr. Savage a tak, protože jak tam byly pak celý dua. A teď udělali pickaxe fight, jo? Oh, I got kicked! Jako content udělali boží, jo? O tom žádná. Jak si dává ten medkin na high groundu? Tak ukáž, kdo vyhraje. Tohle se už asi taky vždycky zapíše jako do historie, tady ten moment. Taky z toho budou vznikat brutální klipy. A hlavně si myslím, že určitě tady z toho momentu zase vznikne třeba něco na mapě nebo něco takového, takže kdo vyhraje, tak třeba pak bude mít sošku banána někde na mapě nebo něco takového. A někdo to vyspamoval LMGčkem z Manchester City Threads. A on chtěl hrozně vyhrát ten cash. GG.
I said the banana. Ale jako, byla to dobrá hra, chápu asi obě strany a kdyby vás to zajímalo, tak samozřejmě mám tady tabulku výherců, kterou vy vidíte na obrazovce, kdo si odnesl do pátého místa nějaký ten cash. No a já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, doufám, že vás bavilo a doufám, že už máte palec nahoru, pokud ne, tak ho tam nezapomeňte hodit, každý jeden palec nahoru se počítá. Zkontrolujte odběr, zkontrolujte zvonec, nezapomeňte support the creator v Army LP ve Fortnite item shopu v popisku. Najdete odkaz na náš merch, najdete odkaz na Instagram, Discord, nebo třeba na Alzu, až budete cokoliv na Alze kupovat. Myslete na mě, použijte ten odkaz, moc jim podpoříte. Mrkněte na ostatní videjka, no a dejte mi vidět do komentářů, co si o tom myslíte, jestli content creatory udělali správně, neudělali správně a jak vás bavil tady ten turnaj a dnešní videjko. Díky za všechno a mějte se krásně, čau čau!